jsme navštívili Krav Magu Michala Janouška v Příbrami. Je to první z našich dílů o bojových sportech a bojových uměních v Příbrami. A je to právě Krav Maga Michala Janouška, která nám dnes otevírá tenhle ten náš cyklus. Takže doufám, že se vám bude líbit. Super! Ještě než se podíváme na samotný trénink dětí, prozradí nám na úvod trenér Michal Janoušek, co to vlastně Krav Maga Cup je. Tak Krav Maga ve své podstatě je boj zblízka v tom izraelském pojetí. Je to ta sebeobrana a je to vlastně ta sebeobrana v tom nejširším smyslu pro ně. To znamená vlastně jakýkoliv bojový umění je pro Izraelce Krav Maga. To je to izraelské pojetí. V Evropě samozřejmě Krav Maga se chápe jako ucelený systém izraelské sebeobrany. Obecně jsou mnohem přesnější názvy jako Israel Combat System nebo Israel Self Defense, který vlastně mnohem líp popisují to, že je to nějaký koncept izraelských sebeobran. Kapap konkrétně už znamená jeden z těch mnoha systémů boje, kterých je vlastně v Izraeli nějakých asi 20 a který se teda schovávají v tom Israel Combat System nebo Israel Self Defense. Mezitím, než jsme si představili, co je Krav Maga, Kapap, probíhal trénink dětí, takzvaných předškoláků, zaměřený hlavně na základní pohyby a pády, a to hlavně formou her. Ty potom vystřídal trénink dětí, kterým tady říkají školáci. Ty už nacvičovali základní sebeobranné techniky ve dvojicích, přesně podle toho, jak jim trenér Michal Janoušek předváděl. Tak, my ve podstatě na Příbramě, na Dobříši, kde máme vlastní zázemí, tak cvičíme děti jak předškoláky, tak školáky. Tam začínáme vlastně od 4 let věku v rámci té předškolácké nebo té bojové přípravky, jak my to nazýváme. A chodí tam děti 4 až 7 let. Potom do těch školáků chodí 8 až 13. Určitě, co se týče vhodnosti, tak každá ta skupina má trošku jiný záběr, protože ty děti samozřejmě respektuje se jejich vývoj těch motorických schopností, takže u těch předškoláků je to hodně o té všestrannosti, jo? U těch školáků je to zase víc o tom, co se nazývá bojové hry, to znamená o tom přístupu úpolovým především, o kondičce, no a samozřejmě u těch školáků je to víc o té bojové technice, kterou se učí, aby dokázali kooperovat s tím druhým a aby dokázali to aplikovat jedno. Po skončení tréninku jsme si k mikrofonu pozvali některé děti a položili jim pár zvídavých otázek. Jak se jmenuješ? Kačka. Takže Kačko, můžu se tě zeptat, proč chodíš zrovna slyšet k Michalovi Janouškovi? Že mě to baví. Baví tě Krav Maga, Kapa, Ček, prostě sebeobrana? Jo. A baví tě to proto, že se chceš naučit se prát, anebo jenom proto, že se chceš tady bavit s kamarádama a vyhloupnout se pořádně? Oba, tak to je super. Chtěla bys být jednou tak dobrá, jako je Michal Janoušek? Jo. Jo, určitě. A takže ukážeš nám, jak vypadá takový ten klasický postoj, co jste tady na konci cvičili? Jo. Tak jo. Tak ukáž. Tak to je super. Tak ahoj, můžete se zeptat jméno? Tobiáš Kobliha. Tobiáši, proč zrovna naštěvuješ Krav Magu Kapap? Jelikož kdyby mě náhodou někdo přepadl, aby se uměl umránit. A věříš tomu, že by to vykšlo? Myslím jako, jestli jsi si jistý, že Krav Maga Kapap je to, co by ti ubránilo. Ano. To je super, to rád slyším. A ukáži mi teda nějakou techniku, kdybych tě třeba takhle chyt, co bys si dělal? Výborně, já myslím, že Tobiáš je dobrý zdar toho, že to tady na Krav Maga Cup opravdu funguje tak, jak má. Jak sám Michal prozradil, nejvíce jsou u něho žádané sebeobranné kurzy pro ženy a také velice oblíbené a hojně navštěvované semináře, na které jezdí vyučovat i instruktoři ze zahraničí. Sebeobrana nebo respektive kurzy ženské sebeobrany jsou velice žádaný a já vlastně jezdím po celé republice od Chebu až po Zlín a dělám kurzy ženské sebeobrany, o který je velký zájem. Před 3 lety se nám tady povedlo, nebo před 2 lety se nám povedlo vlastně udělat na Příbrami sebeobranu, kde přišlo 50 ženských, což byl vlastně náš největší kurz v tomhle směru. Určitě je fantastický, víme, že nejen sebeobrany, ale i semináře jsou náplní tvé školy Kapap, takže jak semináře probíhají a kdy se konají? Tak vlastně ten výcvik u nás probíhá tak, že buď to máme pravidelný tréninky, který probíhá přes týden, vlastně v těch odpoledních podvečerních hodinách pro děti, následně pro dospělých v těch lokalitách, kterých tuhle tu chvíli nějakých 18 po republice. A semináře probíhají o víkendech,
jo, kdy seminář je vlastně jakoby rozšíření toho pravidelného tréninku, kdy se zaměřujeme, ať už teda tím, že tam přijedu já nebo některý z mých trenérů, tak se zaměřujeme vlastně na různý tématický dovednosti, který vlastně rozvíjíme u těch cvičenců. Jo, takže seminář je ještě jedna věc víkendová a potom máme ještě vlastně podle ročních období, jaro, léto, podzim, zima, máme ještě víkendový a v létě teda týdenní soustředění, kdy opravdu se intenzivně cvičí 6 hodin denně a ty lidi opravdu, pro ty lidi je to nalejvárna a posouvá je to opravdu v té bojové technice dál. Podle Michala je Krav Maga Kapap vhodná sebeobrana pro každého bez omezení věku a začít s ním můžete i vy. Samozřejmě základem toho, co děláme, je to, že je to efektivní sebeobrana, která není omezená věkem, jo, kdy, jak říkám, děláme jak ty dětský tréninky, tak ty dospělácký a vlastně není problém, aby cvičili seniori. Můj nejstarší cvičenec, který cvičil vlastně do začátku covidu, byl 81-letý pán na Dobříši. Ten k nám chodil pravidelně celý rok, jo, takže to bylo naprosto úžasný a hrozně se mu to líbilo. Jo, takže určitě ten věk není omezující, jo. Není to o tom, že ty lidi by měli mít nějaký předpoklady nebo nějaké dovednosti, jo, už vytvořený. Jedná se opravdu o to, že plno věcí se k tomu dostanou, ale důležité je si uvědomit, že je to nějaký koncept, který vlastně mnohdy se dá chápat jako celoživotní rozvoj. Takže mě osobně se sebeobrana za těch 26 let stala opravdu životním stylem, jo, kterýmu se věnuju a pro který dýchám a samozřejmě mnozí moji trenéři tohle to mají taky dost podobně. Tak jak se vám líbil první díl cyklu o bojových uměních a sportech Příbrami? Já myslím, že Krav Maga Kapap, provedený Michala Janouška, je to pravé právě pro vás. Pokud máte zájem, tak určitě najdete bližší informace na internetu anebo kontaktujete Michala osobně. Pro televizi Fonka Martin Lee Bubeník.